Ahoj všichni, vítám vás z dalšího videa a dneska to bude Ask N, už druhej Ask N a brala jsem otázky vlastně z Instagramu a z Facebooku, kam jsem vám psala do statusu, ať mi napíšete dolů otázky do komentářů, abyste mi tam psali a na ně budu teďka mobilu odpovídat. Jestli ještě nemáte moji facebookovou stránku, tak určitě běžte dolů do popisku a dejte tam like, protože tam dávám hodně důležité informace a občas taky takhle po vás chci otázky nebo nějaké informace, takže jestli tam nejste, tak určitě běžte a lajčík. Začneme askem. První otázka je, prosím tě, ty kryty na mobil máme stejný, co máš v jednom videu si koupila kde? Jen tak to schrn, třeba já chci pořád nějaký nový kryt, ale nemůžu žádnej najít, nikde. No tak to je docela zvláštní otázka, já jsem už několikrát chtěla vám říct do videa, ať prostě můj YouTube kanál nebo ostatní moje sociální stránky nepoužívat jako Google. Já vám to prostě hledat nebudu, vy mi tam třeba píšete často, ať vám najdu nějaký rozměry telefonu, nebo jestli váš telefon bude sedět na tenhle kryt a tohle, ale já to třeba prostě opravdu nevím, jo, a já vám to nebudu hledat. Mě přece hrozně jednoduchý napsat na Google to přesně to, co chcete, a ten Google vám to najde, takže na tuhle otázku odpovím tak, že prostě stránek je milion a ptáš se mě tady, v jednom videu si ukazovala, tak to byla asi moje sbírka obalů na mobil. Jsem koupila kde? Tak některý jsem koupila na stránkách www.3d-obaly.cz, některý jsem koupila na eBay, některý jsem koupila na stánkách u nás v Liberci, některý jsem dostala, takže to je těžký, jo. Ale opravdu vám doporučuji tu stránku www.3dobaly.cz, že z českého jakoby trhu mi to přijde úplně prostě, že tam toho mají nejvíc a i jako nejoriginálnější věci tam mají. A tak jako těch stránek je milion, jo. To stačí fakt jenom vyhledat, takže jako... A jestli máš ještě stejný telefon jako já, Samsung E4, tak ti to najít musí jít úplně snadno, protože na tenhle ten telefon je tam jich milion těch obalů. Další otázka je, jak jsi užila svátky. Tak svátky, Vánoce jsem si užila moc pěkně, byli jsme vlastně s rodinou, bylo to vždycky úplně stejně jako každý rok, takže moc fajn. Přes jakou aplikaci upravuješ videa? Tak není to aplikace, ale program. A je to Movie Maker občas a někdy Camtasia Studio. Jako je toho docela dost, jo, podle toho, jak to chci stříhat, jaký chci udělat efekty do toho videa, nebo... Jo, ale asi nejvíc Movie Maker, i když mě moc nevyhovuje. Radši kafe, čaj nebo kakao? A prosím, pozdrav ve videu Lucku. Tak ahoj Luci, zdravím tě. A co mám radši, no tak mám ráda všechny ty tři nápoje, ale nejvíc z toho piju asi čaj. A ráno to zase dávám často kafe, abych se trošku probrala. A nebo když se třeba učím, nebo máme zkouškový, tak potřebuji být hodně dlouho vzhůru, takže si dám hodně kafe nebo guarano nebo něco takového, takže jak kdy, ale nejčastěji až si čaj. Máš ráda One Direction nebo Justina Biebera? Tak, abych řekla pravdu, tak mě ani jeden z nich jakoby nevadí. Já nevím, co proti tomu lidi mají. Jsou to úplně stejný zpěváci jako je každý jiný. Samozřejmě už je to takový ohraný, když na očku třeba prostě vidím, kolik je těch klučičích skupin, jo, a všechny vypadají úplně stejně. Takže to byl Ask, teďka se vrhneme asi na Facebook. První otázka je od Ani Gerlový a píše: Ahojky Ani, což pro mě strašně zajímavá osoba a hlavně krásná, obdivuji tvoji hřívu. Povíš nám, jak dlouho ti vlasy rostly a jak o ně pečuješ? Moc by mě to zajímalo. Já si pravidelně každý půl rok stříhám konečky, ale po 5 letech mi vlasy vyrostly asi o 15 cm. Šampony ani prášky proti růstu asi na růst nepomáhají. No, tak děkuju za kompliment, ale opravdu z toho hřívu je hrozně moc práce, nebo že si je ostříhám, protože jsou strašně dlouhý. Jako oni jsou opravdu hodně dlouhý, jo. Já je mám úplně pod popíkem mám. Takže když jsem třeba na záchodě, tak ty vlasy musí jít dopředu, protože víte proč. Vlastně rostou mi takhle od té doby, co jsem mi přestala stříhat, což jsou asi 2-3 roky. A hlavně já jsem měla vždycky vlasy takhle. Vždycky jsem si je stříhala na prsa, trošičku pod ramena. Vždycky jsem to tak měla ráda. A jak byly takový kratší, tak se mi to takhle střapatilo.
A hlavně jsem chtěla, aby ty vlasy byly uhlazeny a byly jako rovný, jo. Strašně jsem chtěla rovný vlasy, aby končily takhle. Mně to prostě hrozně líbí, ale někomu zase ne. To chápu. Někdo to má prostě sestříhaný. Taky jsem to tak měla ráda, teď se prostě líbí tohle. Co jsem na to brala? Brala jsem prášky Revalid a Biosil. A jako, samozřejmě jsem ráda, že jsou takhle dlouhý, protože jsem to tak chtěla. Ale zase v některých případech by radši byly krátký. Co se týče třeba schnutí nebo mytí vlasů, jako já musím použít strašně moc šamponu. Potom to schnutí, já prostě, když si umyju hlavu, tak vysne třeba 3 hodiny. V létě tak 1,5, dobře, ale v zimě mi schnu třeba fakt 3 hodiny. A já, když si jdu lehnout, jdu spát s mokrou hlavou, tak ráno mám normálně vzadu ještě mokrý vlasy normálně. Po koupeli si dám takový olejček z Rossmana, je to ta Isana, ta značka Isana. A je to olejček na vlasy, ale není to jakoby mastný, když to dáte na ruce. Na vlasy tak to není mastný, je to prostě takový, že se to rychle vstřebá. Potom používám ten Biosilk, který jsem dostala k Vánocům. A to je hrozně takový hedvábný a i ty vlasy jsou pak hedvábný, hrozně takový nadýchaný. A to je asi všechno. Potom používám jako hřeben Tangle Teaser, který už všichni znáte, tak to jako to musím používat, protože mám hrozně zacuchaný vlasy, jak jsou dlouhý. Tady mám vždycky takový dready. Další se ptá Dana Planková a ptá se, jak jsi začala natáčet na YouTube? Pozdrav prosím Danču. Ahoj Dančo, zdravím tě. A na YouTube jsem začala natáčet... Jak jsem začala natáčet? Nejdřív jsem se hodně styděla ukázat obličej a hlas, protože se mně nelíbí můj hlas a nelíbí se mi ani jak vypadal, to je jedno, to je dlouhá historka. A chtěla jsem vyloženě točit jenom nechtový tutoriály, protože jsem se styděla ukázat sebe a to, jak mluvím, nebo prostě chápete mě, jo, jsem prostě stydlý. A točila jsem jenom nechtový tutoriály bez zvuku, jenom hudbu čistě, občas nějaký titulek, prostě to bylo hrozný. Klidně se podívejte na moje první video. A pamatuju si, že strašně dlouho mi trvalo, než jsem se rozhodla, že tam fakt vložím, to bylo hrozný. A když jsem ho poprvé vložila, tak jsem fakt každou minutu aktualizovala tu stránku, abych viděla, jestli se na to video někdo podíval, lajknul a podobně. Tak, jdeme na další otázku a ta je od Wendy Baranový. A ptá se, sleduješ své fanoušky na Instagramu? Nesleduju, protože chci tam být na své ploše nebo na těch svých hlavní stránce, chci mít fakt jenom lidi, který znám. Další otázka od Niny Hrdový a ptá se, jak to, že jsi letěla do Ameriky bez rodičů? Vím, že tě je 21, teda spíš myslím. A kde by si chtěla bydlet okolo 30? Pozdrav, prosím, Ninuš. A zdravím, Ninuš! To je opravdu video o zdravení, takže jak to, že jsem letěla do Ameriky bez rodičů, protože si, jak jsi to řekla, jsem dospěla, tak proto jsem letěla bez rodičů. Ano, je mi 21 a za týden mi bude 22, což je hrozný, mám z toho úplně depku. A kdyby si chtěla bydlet okolo 30? To je těžká otázka, já tím často přemýšlím. A někdy si říkám, že bych chtěla fakt vypadnout z Liberce a jet být někde v zahraničí. Kdybych chtěla bydlet někde jinde, tak bych určitě chtěla bydlet v zahraničí, určitě ne v Česku. Ano. Už těch 7. Zatím jsem v Liberci, zatím se mi to líbí. Chci tu být, je to moje rodné město. Monika Simpson, dobrý příjmení, se ptá, v jakých zemích jsi kdy byla? A uděláš, jak skladuju svoji kosmetiku 2015? Tak já jsem teda nadělala 2014, ale jako můžu vám to natočit, to není nic, jakoby, co mi vadilo. Dávala jsem vlastně na Instagram takovou fotku, kde jsem měla tu mapu, světovou mapu. To byla nějaká aplikace, myslím, že Petra Lavliher to taky měla. A tam jsem vlastně měla oranžově zakroužkovaný to, kde jsem byla. Je to tahle ta fotka. Já doufám, že to vidíte, jo. Já si ty státy jako takhle nevidíte, ale v průměru vidíte, kde jsem asi tak byla. Byla jsem teda v New Yorku tady, nevím, proč to tady zakroužilo. Byla jsem v New Yorku, pak jsme jeli dolů do Washingtonu, tam jsem taky, nebo se stala na místa, kde jsem byla, takže jsem byla tady. V Americe, v New Yorku, ve Washingtonu. Potom jsem byla v Rusku, samozřejmě v Arménii. Já vám to tady asi zkusím přečíst. Jako my jsme nebyli moc na zajímavých místech, v Egyptě jsem byla jsem v Polsku, v Německu, v Itálii, ve Francii. Ještě jedna otázka od Moniky Simpson a to je, jak se jmenuješ na osobním FB. Já vám teďka dávat nebudu, vy ho určitě znáte, víte, kde to je.
víte, jak se jmenuju, takže není těžký mě vyhledat, ale můžete se samozřejmě mě podívat, sledovat mě, ale přidávat si vás do přátel nebudu, protože na tomhle tom Facebooku mám jenom svoje kamarády nebo svoji rodinu. Ty, co mě sledují na YouTube, mám Facebookovou stránku a tam také máte svoje informace. Teďka jdeme na otázky z Instagramu. To jsem tam dávala tuhle fotku, pod kterou jste... to jsem s Eninkou, po které jste mě měli psát dotazy. První otázka je od Klárka Lefy. Kdo je tvůj nejoblíbenější YouTuber a YouTuberka? Prosím, pozdrav mě ve videu, děkuju. Tak zdravím Klárku, ahoj. A moje nejoblíbenější YouTuber je 100% Shane Dawson, který ho asi neznáte, ale je z Ameriky, z Kalifornie. A to je úplně ten nejprvnější YouTuber, kterého sleduju na YouTube. Když jsem teprve úplně objevila YouTube, tak jsem ho našla a byl prostě mě je hrozně sympatický a je hrozně jeho prostě mám strašně ráda. Je to můj nejoblíbenější YouTuber. Má skvělý humor, který asi ne každý pochopí. Dělá si ze sebe strašně moc srandu a to se mi prostě tak hrozně líbí. A je takový docela jako sprostý, ale prostě takový jako srandovník, no. Dělá často skeče, různý prostě videa s někým často dělá. Jestli znáte Joey Grossefu, tak s ním dělá videa. A nejoblíbenější youtuberka je Pink Sparkles a to je kanadská youtuberka. A to sleduju taky strašně moc dávno. A ona ani nemá za stolik jako odběratelů, má asi nějakých 400 tisíc, jako nemá moc. Ale já mám hrozně moc ráda, sice má hrozně, hrozně moc hejtrů. Ale já nevím proč, mě to prostě baví na její videa koukat. A z českých youtuber sleduji kluky jako Vaďáka, Vlada Videos. Mně se hrozně líbil Vlada Videos. Vlada Videos, jak dělal ty pranky, to mi šlo strašně srandovní. Ale teďka točí jenom ty viny, tak to mě moc nebaví, nebo je to takový rychlý. Chybí mě od něj ty dlouhý videa. Potom Johnny Waldo občas sleduju, teď ten je z Jablonce, toho potkám pořád z Jablonci. Ale jako neznáme se. A z holek určitě Terry Blitzen, to je superová holčina. Týnu Třešníčkovou sleduju. Potom Johanka Soltesová se ptá, s kým by si chtěla natočit video? Tak úplně nejvíc bych chtěla natočit video samozřejmě Shaneem Dawsonem, což se mi asi nikdy nepovede, bohužel. Takže z českých by si určitě chtěla vyzkoušet, nebo chtěla bych natočit video s Týnkou Třešničkou, protože vůbec jsme se na tom nějak nedomlouvali nebo něco. Akorát jsme si párkrát psali a to bylo všechno. Jinak jsme se jakoby nějak nedomlouvali na nějakým videu společným, ale s ní by mě to určitě bavilo. Jako asi se všema mě to bavilo, jo, jako já jsem jako hodně společenský člověk, takže mě jako já se ráda seznamuju a ráda se směju, takže mě by to bavilo úplně s každým. Viktoria Verešová asi. Aký styl oblékání se tě páčí? Já jsem úplně hrozná v té slovenštině, to je fakt trapas, jako. Oblékání se mi líbí. Já jsem hodně do takového jako ležerního stylu. Spíš jako pohodlné věci. Někdy občas elegantní, ale jako nenochodím do školy v podpatkách ani do města, jako to mě ani nehne. A hlavně já jsem spíš do takových jako obyčejnějších barev, jako černá, bílá, šedá, takže já nejsem moc, jako hodně růžovou taky občas nosím, ale jinak nejsem moc jako výrazný člověk, třeba, že bych vešla v zeleným, koskovaný košili, to ne. Zase od Viktorii Verešový a to je názor na Rihanu. Tak Rihanu mám celkem ráda, ale jako teďka ty písničky nějak jako vadí mi, že je Illuminat, to mi vadí, protože já nejsem Illuminat a Rihana je Illuminat, ale jako písničky má některý dobrý, takže jako ani dobrý, ani špatný. Zase Viktorie Verešová se ptá, páčí se tě Michael Kors hodinky? Samozřejmě se mi Michael Kors hodinky líbí, ale nemám je, mám takový jako taky dost zlatý hodinky a Michael Kors dělá hodně, jako mají hodně těch zlatých hodinek. Ale já mám tyhle ty a ty jsou od Guessu a mám je hrozně ráda. Já jsem fakt chtěla zlatý hodinky. A tyhle ty jsem dostala k maturitě od rodičů, takže nosím je pořád jako jsou. A zase Viktorie Verešová se ptá, kolik máš rokov? Tak teďka v lednu mi bude 22. Beata Lejová. Promiň, jestli to čtu blbě. Jaké značky oblečení preferuješ? Značky oblečení. Já často nakupuju v H&M,
hodně často, asi nejčastěji HM-ku, fakt asi to HM-ko, občas zřídka CAčko. MG 483, jaké je tvé nejoblíbenější jídlo a pití, alko i nealko? Jídlo určitě lasagne, to je jasný, pití, alko, mám ráda klasiku, Cuba Libre, mám ráda víno, mám ráda i psa i pivo, mě pivo nevadí jako. A z drinku, no, mám ráda Jägera s, co jako, to video přešlo do takový jako alkoholický léčebny. Mám ráda Jägera s čím? S Red Bullem, to mě taky chutná. A z nealko mám ráda prostě všechno pití na světě. Betty Jelinková se ptá, jak si oslavila Silvestra? Tak tenhle Silvestr byl docela nudný, ale jako i tak to bylo fajn. Takový jako rodinný byl spíš. A byla jsem s Filipem u něho doma. Byli tam jeho rodiče a to bylo jako v klidu. Seděli jsme, jenom jsme byli na gauči. Na lábu se jsme koukali. A pak jsme šli asi ve dvě spát, takže to nebyla nějak extra velká party, jako u mě bývá. Já rysavá. Já to fakt čtu blbě, jako to je hrozný. Jela jsi už někdy na koni? Na koni jsem jela. Ale je to fakt hodně dávno, byla jsem malá, asi 12 jsem mohla být. A fakt si pamatuju, že jsem z toho měla hrozný respekt, jako z toho koně. Ninuš Galová, jaké jsou tvoje dobré a zlé vlastnosti? Víc bude asi těch zlejch. Začnu teda pozitivně. Mezi to moje dobré vlastnosti patří, jo. Nechci, aby to vznělo jak namyšleně. Ale myslím si, že mezi mý dobré vlastnosti patří, že jsem jako pořád veselá, nebo jako... Ano, jak to mám říct? Jako furt se směju, jo. To je možná dobrá vlastnost. Potom, co? Jsem hodně společenská, to je podle mě taky super vlastnost. Nejsem žádný, jako že se stydím, nebo tak, to ne. Jsem hodně komunikativní, hodně komunikativní. Ukecená, jako blázen. Kamarádská jsem, no prostě, já nevím. A moje zlé vlastnosti... To, že jsem hrozně tvrdohlavá, docela jako urážlivá, potom mluvím hodně nahlas, jako když mě, jestli mě znáte, tak víte, že mluvím hodně nahlas. Já nevím, kde jsem to vzala, jo, ale já prostě, když se třeba začnu smát, tak začnu mluvit strašně nahlas a prostě lidi se za mě prostě otáčí a když třeba něco někomu chci říct, tak to slyší celá třída, jo, že? Tonko Buranová, aké krajiny by si chtěla v budoucnosti ještě navštívit? Na mém rejstříku je Thajsko, Koh Phi Phi, to je taková pláž, potom Kalifornie, Kanada a zatím to je vše. Já myslím, že to je docela jako hustý. Vali Krali, to je dobrý, se ptá, kdyby ti někdo nabídl iPhone 6, vyměnil bys si ho za svůj mobil a pozdravíš mě, Val, ve videu, prosím. Ahoj Val, zdravím tě. A kdyby mi někdo nabídl iPhone 6, vyměnil bych si ho za svůj telefon. Asi jako ne, protože já jsem zvyklá na vlastně Samsung a jsem s ním fakt strašně spokojená. A proč bych měnila telefon, se kterým jsem spokojená, jo? Mě úplně vyhovuje, jako je úplně úžasný. Nemám s ním jediný problém. Tak a to byly všechny otázky. Tohle celý Ask N2. Už po druhý. A já doufám, že se vám video líbilo. Doufám, že jsem odpověděla na všechny otázky hlavně. A příště zase, až bude další Ask, tak vám zase napíšu na Facebook, abyste mi to napsali dolů nebo do zpráv, kam chcete. A mějte se krásně a uvidíme se dalšího videa. Ahoj!